krásný den. Na řadě jsou zprávy televize Plzeň TV. Ze studia vás vítá Štěpánka Šulanová. Na náměstí Republiky jsou opět city bloky. Slovany mají svoji knihu fotografií. Sociální sítě se dostaly na jevištní prkna. Plzeň se připravuje na adventní svátky. Vedle světelné výzdoby se na náměstí Republiky objevily i takzvané city bloky, tedy betonové zátarasy, které v určitých místech brání vjezdu aut do lidí. Stejné zátarasy se na náměstí objevily už vloni. Na tomto opatření se domluvili policisté s bezpečnostním výborem magistrátu. Vloni byly city bloky umístěny na náměstí, ale například i před synagogou po teroristickém útoku na vánoční trhy v Berlíně, kdy kamion najel do lidí. Nově jsou city bloky i před Plazou. Vedení obchodního centra je tam nechalo umístit už začátkem listopadu. Stejně jako vloni během adventních svátků budou i letos po Plzni chodit policisté ozbrojení samopaly, především v místech, kde se pohybuje více lidí. To znamená na vánočních trzích na náměstí nebo ve velkých obchodních centrech. Policisté prý chtějí, aby měli lidé během svátků větší pocit bezpečí. Na Plzeňsku řádí černý kašel. Jaké jsou jeho příznaky? Kde se nejvíc vyskytují nakažení? Jak probíhá léčba této nemoci? Čtěte na plzeň.cz. Druhý plzeňský obvod se může pochlubit knihou, která pomocí fotografií mapuje historii Slovan a jeho přilehlých částí. Byli jsme u slavnostního křestu publikace. A nejen to, na Slovanech opět ožily vodnické pohádky, jejíž reedice byla součástí křestu. Pojďte se na to s námi podívat. Kniha, která nese název městského obvodu Slovany, vznikla trochu jinak než knihy o jiných částech města. Teď čerpali fotografie z archivu Západočeského muzea. Tady to bylo ale složitější. Specifikum tohoto oboru bylo to, že řada oblastí v této sbírce podchycena vůbec není. Takže nastoupila výzva občanům, jednak přes radnici, jednak kolegové ze Starého mostu, občas to šlo i přes školy a tak. Našel jsem tam spoustu míst, v podstatě od svého narození až do dneška, kde jsem chodil do školy, kde jsem sportoval, je tam spousta hospod, je tam spousta míst, které již neexistují a zmizely z povrchu Slovana zemského, ale tak aspoň budou zachovány v těchto starých fotkách. Velká část té knížky se skládá z fotografií, které poskytli obyvatelé tohoto obvodu. Čímž podle mě získala takový trošku osobnější ráz, protože jsou tam obtěštěné i ty soukromé vzpomínky. Na vydání této knihy mají vedle autorů velkou zásluhu i samotné Slovany. My jsme podpořili vydání knížky Městský obvod Plzeň 2 Slovany pod titulem Slovany, Božkov, Kotorov a Hradiště a podpořili jsme to tím způsobem, že jsme v podstatě odkoupili 650 výtisků a za to jsme dali nakladatelství autorům peníze. Vedle knihy Slovany byla na radnici křtěna i další kniha Vodnické pohádky autora Milana Niklese, plzeňského rodáka. První vydání této knížky vyšlo v roce 89 a mělo jiný titulní obrázek, poté tehdy dělal problém vodník pravděpodobně kvůli červeným botám. Teď je naše povinnost udělat druhý vydání a dát tam ty obrazy nový. A myslím, že se to povedlo, že plzeňská veřejnost to přijme. Z Plzně Miroslav Sedláček, Plzeň TV. Město Plzeň má nové volnočasové zařízení nabízející sportovní a kulturní aktivity s názvem Krašovská aktivity Centrum Plzeň. Vzniklo v areálu bývalé školy v Krašovské ulici a jeho rekonstrukce vyšla plzeňskou radnici na 27 milionů korun. Plzeňanům nabízí možnost pronájmu několika různě zaměřených sálů, haly, ale třeba i nahrávacího studia. Slavnostní otevření komplexu, který bude sloužit všem generacím, se uskuteční v neděli 26. listopadu od 14 hodin. Plzeňští hokejisté porazili ve 24. kole extraligy na domácím ledě Kometu Brno 5-4. Hetrikem se na vítězství podílel Miroslav Indrák. Další góly Škodovky přidali Miroslav Preisinger a Petr Straka. Západočeši zvítězili už v 7. zápase v řadě za sebou a stále okupují čelo tabulky. Zápas pro vás hodnotil asistent trenéra Jiří Hanzlík. Z mýho pohledu jsme odehráli asi nejhorší z defenzivního hlediska, nejhorší utkání, bylo tam mraky chyb. Já to vidím, že jsem bývalý v bránce. Naštěstí jsme byli produktivní a ten výsledek vyzněl náš prospěch, ale těch chyb tam bylo opravdu na jeden zápas až na můj vkus až moc.
Lajkuj nebo sdílej, pojmy, které snad používá každý teenager. Sociální sítě a virální videa patří ke každodennímu životu dospívajících a mladých lidí. A o jejich moci a vlivu je také nové představení Virál. Náš tým se byl za herci podívat a více o představení se dozvíte v reportáži kolegyně Ivy Brožové. To je Marek a to je Ondřej. Kluci z Činohry, kteří chodili do jednoho ročníku na DAMU. Společně hrají v představení Bob a Bobek a společně také nazkoušeli novou inscenaci Virál. Je to takový styl dokumentárního divadla, to znamená, že my jsme vlastně neměli klasický text 2 měsíce před premiérou, který bychom se nějak učili, a vlastně náročné bylo, že ten text vznikal nějak v průběhu, takže to byla taková badatelská práce, bylo to hodně osobní a vznikal pomalu a jeho hodně. Dva v tuto chvíli nepříliš známí herci se snaží přiblížit svůj život a své sny prostřednictvím videí. Ty pak na jevišti ukazují a komentují. Pro mě nejnáročnější byla synchronizace všech těch divadelních složek v tom smyslu, že jsme natáčeli hodně videí v té inscenaci, asi tak 20 minut čistého videomateriálu, plus jsme do toho psali texty a do toho jsme vlastně zkoušeli, takže se to všechno muselo načasovat. Kluci touží po uznání a slávě. Pro Marka se stal vzor Martin Stránský a tak se ho snaží napodobovat. Můj vztah k Martinovi Stránskému je velice kladný. Je to fajn kolega, fajn člověk a vlastně nevím, co bych dodal, je to prostě profesionál. Autorská inscenace, která hledá hranice intimity a samoty v současném světě, vznikla přímo pro komorní prostor malé scény. Mně se velmi špatně dělá situace, ve které Marka strapňuji v rámci jeho nemoci, narkolepsie, a vlastně to je pro mě trochu těžší, že mám tuhle nemoc nějakým způsobem vlastně sparodovat nebo si z toho udělat srandu. Které momenty mám rád, je moment samoty, protože já opravdu jako nejsem moc rád sám. Podaří se Markovi a Ondřejovi získat slávu? Zaujme diváky jejich virální video? Víc neprozradíme. Přijďte se přesvědčit na vlastní oči. Pro Plzeň TV, Iva Brožová. Změna ročního období, tedy klimatických podmínek, vyžaduje od lidí i změnu péče o své tělo a zdraví. Kolegyně Jana Flachsová se proto lidí v Plzni zeptala, jak to dělají. Tady jsou jejich odpovědi. Možná v nich najdete i užitečnou radu. Používám víc krémy na obličej a piju čaje, abych byla zdravá. Používám spíš jako i krémy na ochranu třeba proti mrazu, ale nějak extra ne, že bych jako zvýšila péči o sebe než v létě. Spíš nějaký ty denní krémy noční a tak. Ano. Snažím se brát vitamíny, ale hlavně spíš se hýbat a nějaké aktivity vytvářet. No vitamin B, no a jinak nějaký hodně teda vína hroznovýho, to mám ráda, no a jablíčka a tak, no. Mažu se krémem a pravidelně se odlečuju a jim vitamíny. Já vůbec nepečuju o sebe. Sportuju, no. Někdy. Vitaminu beru vlastně v té přírodní podobě hlavně. Ovoce víc, rakitník si dávám, protože tam prostě za náma. Já spíš věřím na tu vnitřní péči, takže zdravá strava, zelený potraviny, ječmen, chlorela a tak dále, celý rok, yoga. To už je ode mě vše. Já se s vámi loučím a přeji krásný den. Děkujeme, že nás sledujete a zachováváte nám vaši přízeň.